Takže, dobrý den lidi, dneska budu natáčet Toka Boka rozmazlená versus hodná a chytrá ségra. No, jsem tady tentokrát zase sama a toto bude už druhý díl, tak se pohodlně usaďte, vemte si nějaké jídlo a pití a bavte se. Tak jdeme do příběhu. Panebože, furt jsem si nastavovala budíky. Ty jo, zdál se mi strašně divný sen, mála tam měla vozíček. Jo, ale mně se taky zdál. Co? Počkej, ona vážně má vozíček. Ach jo, zlato. Nemůže mít vozíček. Já nechápu, proč tamta je hrozná. Jo. Tak jo. Tak se oblečeme. Ještě si vypnu telefon. Zlato, mám tě ho také vypnout? Jo, asi prosím, jo. Tak. Já asi budem hádám doma. A nebo bychom možná mohli někam zajet. Bychom malou rozveselili, ale teda nevím kam. Já taky ne. No dobrá, tak jo, něco si vezmu. Jde. Samé jde. Taky se vezmu toto. Sice v tom chodím jako do práce obvykle, ale je to hodně pohodlný. Tak já si vezmu tady to. Ale to je možná až moc. Ale ne, tak já si vezmu tohle. Asi nevím, jestli jsem si to brala včera, ale možná jo. Tak jdeme zbudit tu rozmazlenou. A nechceš jí nechat spát? Dobrý nápad. No dobrá, no. Ale musíme jí dát pořádný tresty za to, co všechno udělala. Dobře, taky zbudíme. Dobře. Zlatíčka, vstávej, už je ráno. Nechci vstávat, ty hnušňá, otíhaná bezďáčko. Nech toho. Laskavě toho nechej. Já chci vyskočit z balkonu a já tam nedosáhnu. Můj kluku, čau. Miláčku. Počkat, já tě nevidím. Jaký kluk? Žádnej. No nic, jdu se nasnídat. Tohle mi sluší. No nic. Ale zkus se obleč a jméno zbudit tu jí. Takže, když tady nejsou, tak si dám moje velkolepé oblečení. Vážený dámy a pánové, chlapci a děvčata, dám si velkolepé oblečení. Tohle. Jsem krásná. A nebo možná tohle. Ano, to je hezčí. A teď. A nebo možná tohle. A teď ještě kolunku a brýl. Ty brýle mi nesluší, nechci. A jdu se nasnídat. Něm. Nechoď v tomhle oblečení. Ano, mami. Nekecám budu. Vždycky ty budu dělat, že jsem chudáček. Nočky. Ty bábo, dej to pryč. Dej to pryč, to je ségry. Sestřičky tvojí, to je. Už brzo bude chodit do školky. Fakt jsi hrozná prostě. Užij si prd.
Zlato, vstávej. Usono. Mami, já jsem se přes noc hrozně moc zbudila a mě to noha bolela. Já nevím, jestli s tím nezajedem zase k doktorovi, protože já jsem viděla ty rentgeny, ale jakože, no, neříkej to. Pardon. No, že ona ti to jakože zamala tak moc, že možná ten vozíček budeš mít jako fakt dlouho. Jako třeba 2 roky. Já jdu za tebou. Já ještě ale neumím jezdit na vozíčku. No to bolí. Pardon. Nemůžu mít vozíček 2 roky. Mami, teď už půjdu za 5 dní do školky. Pustíš mě tam, prosím. Asi jo, mohla bych tě tam pustit. Já budu mít zase vozík. Říkala, že to budeš mít 2 roky, nebo 1 možná. Nebo pár týdnů, nebo měsíců. Tak jo, a zlatíčko, pojď se teďka obléct. Tak co si vezmeš? Dneska pojedeme asi za doktorku. Já se takto tak bojím. To když mi tam budou dělat to se mi nelíbí. Já vím. Ale prostě musíme, protože je to fakt vážná zlomenina. Blbý doktoři. Tak jo, zlatíčko, chceš si vzít něco, nějakou čelem? Jako chceš, tuhle? A nebo tuto? Asi tuhle, tak jo. Nebo možná tahle ti sluší víc. Jo, asi jo. Pardon. Tak. A chceš si něco zbalit? Zlatíčko, já se obávám, že to možná budeš muset přespat. Nebudu přespávat v nemocnici. Ne, nebude to. Ne, nechci. Nebude. Ne. Tak já ti zbalím pyžamko. A náhradní oblečení asi. A chceš si zbalit nějakého ptysácka? Toho to chci. Pejska. Mám ti to vzít? Dej se tam do batusku. Dej se do batusku. Narví se tam, já tě tam chci. Pejsku, dej se do batusku. Ne, on už tam byl, já jsem ho vyndala. Už tam je. Jdeme do jedničky. Lidi, já se omlouvám, ale já tam budu muset dát asi možná pak pračku. Jenom na rychlo, prostě pračku tam rychle dám. Do koupelny. Rychle pračku, tady asi. Pardon, fakt se omlouvám, ale nepotřebuji pračku. Tak dobrý. Nechci za doktorkou. Zase, pardon. Zase to trapná. Mami, ona mi říká, že jsem tlapná. Ona taková prostě je. Jo, a někdo mi psal, že možná, že tohle je děcko, ale když tak to je dospělák, jo? To je jako táta, já jsem ho omylem dala jako děcko. Mami, já nemám chuť vazit. Mami, ale... Bábo, haha!
pořád říká bábo. Nežaluj ty šprte, šprtovaný, šprtátko, šprtovaný. Mami, já mi říkáš šprtátko. Dost! Dost! Nebudeš mi říkat šprtátko, no nejsem šprtátko. Ty říkáš šprtátko a já říkám šprtátko, ty šprte. Tak já něco uvařím. No, ty mi pomůžeš. Uvař si sama snídaní pro všechny za to, co děláš. Tak, uvaří nám snídaní a my si budeme v klídku sednout. Jo, mě zajímá, co mi dá sexička. Jo, ty říkáš sexička. Tak. No super, musím vařit. Co si o sebe myslí? Tak asi dám mlíko třeba sem. Snídaně. Čím tam mám snídaní? Můžu to vypít? Fuj! Někde schnilý mlíko, fuj. Nechci to. Co je tady? Nic, úplně hnusy třeba. Nevadí. Tak se tady podíváme, protože já umím vařit. Takže jestli že tam dám pórek, sobě si dám bez tak donat. Hej, musím to najít. Potřebuji pórek a mrkev. A asi ještě okurku. Když to nejde, tady zavřít ta lednička. Hej. Do prkna to smíchalo z toho víc, co se odmluvím. Tak. Teď to nejde, ta lednička nejde prostě zavřít. Já na to kašlu, prostě. Pardon. Tak. Vezmeme tady pánev, nějakou postiženou pánev. Dám tam třeba mrkev. To jsem se nejdřív nakrájet, no. Úplně já to zase smíchám, no nevadí. Tak. Takhle, dám to na pánev, že hodím to tam a konec. Za snídaně. Pak do toho přidám třeba do toho přidám špagety. No. Užij si to. Tak a teď tam ještě dám tohle. Jakože to tam nedal, pardon, jakože to tam nedal. Snídaní číslo 1. Jakože to jsou takový teďka ranní těstoviny třeba. A snídaní číslo 2. Já jsem to snědla! Fuj, to je hnus. Já chci donut. Dáme si to sem. Mami, ty chceš asi hádám ananas, to ti bude stačit. No okej. A mama, tobě udělám krásnou přesní dávečku. Jděte nám teďka tuto, jo? Okej. Tak, to bych měl. Tohle by ti neřeším. A teď jí tam musím nalít spousta jedovatého prostředku. Já jsem si dovolila pomoc. Blbý. I hned. Prosím. To nejde umít. Dám si to začít takhle. Tak a ještě máme tady něco jedovatého v kuchyni, ještě ždívání od tohohle. Tak, super. La. Přesný dávka pro tebe. No díky. Tak, dám si donutek. Jakože to nebylo potom. Jo, nic, já s ním nemám nic společného, jdu umít nádobí. Já radši odcházím. Mami, mě blbě.
Jau, jau, jau. Mami, mě to neblbě. Zajdeme do nemocnice už rovnou. Ty bábo! Jsi to udělala! Bábo. Jdeme do nemocnice. Já jim tam něco řeknu. Mami, nevypadni. A jakože tam v tom bylo jako jedovatý a bylo tam jakože prostě jedovatý. Prostě. A jakože pak zjistíte zase s ním stav. OK. Kde je ta týpečka? Počkej, tady musím najít. Pardon, tak. Co se stalo? Tady naše další dala přesnou dávku a teďka jí je strašně blbě, prosím, pomozte nám. Dobrá, pomůžeme vám. A to má vozíček, podržte jí, prosím, batoužek. Jdeme. Takže prostě o všechno teďka později, jakože. A jakože jdu rychle zkontrolovat zkoušky. Jakože teďka už přišel. V tom byl jed! V tom byl jed! V tom byl jed! Cože? Jakože spí, jo. Ale jaký? Tady jakože takovej. To si až srandu. Z toho jedu se úplně může jednoduše chytnout mozková obrna. No. Musíme je rychle zrengenovat. Počkat, ale to poznáme aj tady. Počkat, jestli k tomu... Tady není židla. Kde je ta židla? Musíme docela rychle, protože úplně... Jdu něco napsat. Víš? Dobře. Pane bože. Tady, to je. Ona má mozkovou obrnu. Kvůli jedu. Lidi, možná to nesmysl, ale já nevím, kvůli čemu bych to jinak udělala. Tak pardon. A kde mají noha? Nebude moct chodit. Dáme to říct. Už mě to není tak špatně. Tak jo, malá. Bohužel máš mozkovou obrnu a nebudeš moc na doživotí asi chodit. Joj. Mám mozkovou obrnu a nebudu moc chodit. Cože? Ale zítra ti začíná školka, zlato. Ty dostaneš! Ty hnusná dětkovatá bába. Já tě dám normálně do chovanku už. Ne, do chovanku ne. Už jsem tam byla tak 100krát. Ne, byla jsem tam jenom 20, ne, byla jsem tam jenom 98, 99krát, ještě to půjdeš tam ještě tu 100. Ne, dostaneš na zadek. Budu krásná. Bro. Ty blbko, hnusná bába. Neskřehotej ty skřehotáči.
tak jo, jdem domů. No a zítra ti začíná školka. Do školky by si asi mohla, ale musíš mi slíbit, že i kdyby ti to maličko bylo, tak řekneš učitelkám, jo? Teda spíš tam vychovatelka. No dobře. A cítíš se do školky? Ne, ale já nechci do školky, už jsem tam nebyla 2 měsíce. Ne, já ale tam musím jít, budu tam poprvé. Poprvé. Ty jsi řekla R. Já jsem řekla R. Do pokoje, ty hnusná špinavá bába. Už je bez tak večer, takže se jdu převlíct. Do pyžáma. Pyžámko. Jdu spát. Už nemám na to nerv. Tak jo, ty si asi... Počkej, nakonec tam tady nespala. A... Co bys si chtěla zbalit do školy? Určitě pejska si zbalíš. A to je tvůj oblíbený plišák. A pak... Co bys si ještě ráda zbalila? No, chci spínkat. Dobře, tak půjdem spínkat. Tak my půjdeme taky spát. Ach jo, zlato, jak to, že mám mozkovou obrnu, jenom kvůli jedu. Ejde, pardon, lidi. Už jdu radši zaspat. La. Tak jo. Další den po dlouhé noci. Ráno. Co tady do školky? Bojím se. Rychle přelíct. Něco slušného si vezmu. Jo, třeba. Já taky. Ida. To mě obrací. Jakože oni ještě nemají práci, protože ta máma mateřský volno a táta pracuje někdy, nevím kdy. Prostě někdy. Stávej. Nechci do pitomělý školy. Školovaté, hnusné. No dobře, jdu. Bez tak aspoň tam nebudete vy, takže v pohodě. Ale musím tam vypadat jako krásně, mami, jo? Takže, koukej. Já si vezmu tady toto. Ne, to je úplně divný, šahá mi to do ksichtu. Ne, tak já si vezmu tohle. A ještě tu mašli si jako vezmu. A budu úplně krásná. Mašle. Do školy nemůžeš korunky. No jo, no tak aspoň tu mašli. A tohle tam chci jako. No a jdu. Nam. Já ti to uzamčela! Nemůžeš to s tou žrát. Pardon, lidi jíst. Nezajímáš mě? A chci tohle, radši. Ne, to je divný, úplně vypadám v tom jak nějaký dědek starý hnusný. Ale já chci vozíček nebo berle, máme 2, tak aspoň jedno mi dejte. Chci, aby mě ve škole litovali a dostávala bych dárky. No tak to ne. Ne. Malá, pojď, vstávej, je školka. Jo, bojím to, když si tam nenajdu žádný kamarády a budou se mi posmívat za to, že mám vodícek. Kdyby se něco takové hodilo, tak to řekni učitelce. Učitelka na to dohled. Mami, já si chci vzít to, co vcela. To se mi líbí. A pak se chci vzít taky tu celenku, co jsem měla vcela. Ta se mi taky líbí. A batůzek si tam vezmu. S pejskem. Tak, už jsem si plavená. Můžeme ano jít už, jo? Tak jo, jdeme. Lidi, pardon, ale jakože já vím, že tady ty rozmazaný se hře 7 let, ale prosím vás, dělejte jakože ještě chodí do předškoláku, jo? Jakože ona měla třeba odklad jeden, tak teďka chodí teprve do předškoláku a ta školka a předškoláky jsou jako takový zároveň, takže budou chodit obě do
dalo by se říct, do školky. Jakože ona, ta menší, chodí do školky a ona chodí do předškoláku, ne? Ale já to musím naspanovat všechny děti, protože já mám v rodině. Já jsem to úplně nestihla udělat, protože jsem ještě moc nepočítala s tím, že půjdou do školky. Tak. Ty dám sem. Pardon, lidi, mi to bude chvíli trvat. Tady tohle je ta vychovatelka, co tady bude. Nechápu, proč je tady tato. Možná se mi tam dalo. Tak. Hej, tak. Jo, tak to je asistentka asi. Počkat lidi, ale já tady nemám ty děti. Kde jsou? Lidi, fakt se omlouvám, ale... Já nevím, já jsem se asi vymazala. Asi jo. Tak já si tady prostě dám random, jo? Ale počkat. Lidi, já se moc omlouvám, já se fakt musím podívat. Fakt se moc omlouvám. Ne, nevymazala, vždyť tady jsou. No dobrý, jsou tady. Tak já nevím, lidi. Když jste je tam viděli, tak mi napište prostě do komentářů. No. Už byste tady mohli být vy děcka nějaký. Kámo, ne. Možná když je třeba všechny vydám, že tady budou. Lidi, to je záhada. To je prostě záhada. Fakt se omlouvám, ale já si tady dám prostě random. Tak. To mě mrzí, že tady nejsou. Ještě dva. Kolik vás tady je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeden musí pryč. Budeš ty. Nekecám to, budeš ty. Nekecám to, budeš, jo, ty. Takže už tady prostě jsou, jo? Oni jsou ve školce. Omyl. Oni jsou ve školce. Oni jsou ve školce. Pardon. Fakt se moc omlouvám. Fakt až moc se omlouvám. Prosím vás. Promiňte mi to. Takže tady počkat. Kolik je tady dětí? 1, 2, 3, 4, 5, 6. A 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. A ještě. Lidi, fakt se strašně omlouvám. 5 a 6. OK. Všichni už jsou jakože ve školce. Tak jo, a řeknu vám jenom ty děti. Tak tohle je hodná. Tady z těchto, už se asi poznali, tato je rozmazlená. Tady tato je hodnej. Tady toto je hodná, ta s ní bude nejlepší kamarádka. Tohle taky s ní bude nejlepší kamarádka. Toto bude rozmazlený, tady tyto dva jsou rozmazlený takto a tady tyto dva jsou spíš spolu a tady tyhle spíš spolu a pak se s kamarádí a i s tamtou. Takže můžeme jít jako do školky prostě. Ding dong. Oh. Mohu se zeptat, co se stalo? Bohužel mám mozkovou obranu a budu muset do životě jezdit na vozíčku. Je to mě moc mrzí. Tak mi denní dohlédneme. Dobrý den. No jo, super, zase jdu do té uprděné školy. Sice mám novou, ale tak... Jo, snad tady budou nějaký jako já. Stejný drželi. Kdo jsi? Nech mě, já jsem tady královna. Já jsem taky královna, jo, pro spolu královny. A já jsem s nima, jo. Tak jo. Tak jo, jsi připravená za to? Prosím vás, kdyby se fakt něco dělalo, třeba kdyby jí se jenom posmívali nebo tak mě prosím vás zavolejte, já budu vždycky napřímo, jo? Jo, teda jo. Tak jo. Děkuji moc krát. Tak jo. Tak se představíme. Dobrý den. Co se ti stalo? Jak to, že máš vozíček? Já budu mít na věky. Protože mám mozkovou obrnu. Budeme nejlepší kamarádky. Koukejte, já tady mám pejska. Jo, to je Lostomiloucký, jo, to je krásný, jo. Tak jo, dej si ho do batůzku, pojď si, já ti ho odlozím, jo?
Když tak si ho pak můžeme vytáhnout, jste? Ale tady se dává lacka a tady dám batůzek. Tak jo, asi se budeme představit, tak jo. My sedíme vždycky tady a ty bys mohla sedět tady, ale já to nemůžu, tak paní učitelka vám pomůže. Tak pojď, já ti tam dám. Děkuji, že ji tam dala, jo? Tak super. A máme tady 3 takové, no, královny, no už 2, ale už 3. Tady ty nahoře. To je blbý. Tak. No jo, no už jdem ke stolu, bože, tak neštvěte. Jsou tu 2 týmy. Jeden tým je modrý a druhý je červený. My jsme v modrém týmu, oni jsou v červeném týmu. Tak, sedni si, prosím. Tak. Takže vítám vás, děti, je už nový rok školy. No všichni víme, že je nový rok školy, tak už začneme s představováním, jako co? Tak začneme s představováním. Máme tady 2 nové studenty, ty a ty. Nestrapňujte! Tak jo, každý se představí. Já jsem Kristýnka a jsou mi 3 roky a mám mozkovou obrnu a budu muset být na vozíčku. Já jsem. Pardon, když tak, kdybych si pletla ty jména. Já jsem Aneška a jsou mi 4 roky. Já jsem taky Kristýnka a už mi je taky mi jsou 4 roky. Mně jsou 3 roky a jsem Emilka. Já jsem Filipek a je mi 5 let. No, já jsem tady Ejva, mě každý zná, a je mi už 7 let. Mně je taky 7 let a jsem prostě, že jo, jmenuji se Lea. Já jsem retard a já jsem retard a mám mám 1000 let a mám rád hraní na počítači. Hezky mluv. No jo, tak jsem televize. Mluv hezky. No jo, no dobrá, tak jsem Tomáš. Je mi 7 let. Hotovo. Tady to je takový mladší tým. A to je spíš ten starší tým. Možná jsem to teďka udělala špatně, no. Tak jo. Můžeme si jít hrát. Hele, teďka si budeme hrát. Já nechci být ve vašem hnusném týmu. Já budu do tohohle týmu. Tak jo. Jeden hráč se stal našeho týmu. Ale i tak bude mít pořád modrou misku, ale furt je v týmu jejich. Už teda no. Ježíš, to jsem pokakala. Sakryš. Ne. A je tady i sladkostový automat, kdyby něco. Tak prostě takto. Jdem si hrát. Tak my půjdeme chvíli. Tak. Já bych si dal sladkosti, že jo? Jo. Něm. Já miluji ty jahody. Jo, mě hrozně chutnají ty lentilky. Jo, mě chutná tohle kola. A taky tato kola. Jo, mě chutná, pak ne, tohle mi nechutná. Jo, no pak ještě tady toto kolečko. Mega, ale. Jo, a mě pak ještě chutná extra, ale to fajíčko, to je síla. Jo, a mě chutná tohle. Ale my nemůžeme krást ledničky. To je třeba úplně jedno. Mňam. Mňam. To je výtečný. Ale ta nová má vozíček, kámo. To je hrozný, že jo. Jdem pařit.
No, počkejte na mě, já chci taky pařit. Tak jo, co budeme dělat? Budeme se hrát, jo? Koukej, budeme otvírat vajíčka, to je moje oblíbená zábava. Vajíčka. Zmuzlínka. A to si pak můžeme vzít domů. Jo, to každý si může otevřít, myslím, 2 vajíčka. Nevím. Teďka jsou na zadě já. Brambola, to je krásný. Brambora. A já. Jahodku. Tak odložíme to sem. Takhle. Jo, tak jo. A teď budu zase já, jo? Těstovina. Já miluji vaření, to se mi líbí. Já budu mít. Mám krevetu, tu nemám ráda. A já mám. Já mám docela ráda krevetu. A já mám to. Já nechci dát. Chci si to vyměnit? Já miluji krevetku. Já toast. Jo, tak si to tady odložíme a dáme ještě. Ještě tam jsou 4 vajíčka. Ono se to někdy doplní. Ach jo. Penízky! Ale falešný. Ne, to nechci. No a to si radši beru ten zub. Tak jo, to vždycky 3 můžou otevírat. Holky, budeme si hlát. Jo. Ale počkat, mě jsem vysadila učitelka a já neslezu dolů po schodech. My ti pomůžeme. Malým spadla. Tak jo. Holky, čas na obídek. Pojďte se usadit. Náš stůl je ten nejlepší. Jo, to jo. Pokud nepočítáš, to je otravný, dobře. No jo, no, jen jsme se bavili tady o vozíčku, jak to není cool. Nechte toho. Takhle to bude hezké. Tak dostaneme tady obídeček. Kdo tady má 7 let, tak já, všichni tady máme 7 let skoro. Ale já mám jenom 5. No, já mám taky 5. Ale taky jo, tak počkat. Tak vy dostanete větší oběd. Kolikže vás bylo? Mí prostě, něco nám. Já to sežrala už teď. Sjedla. Vy dostanete tohle. Nechci na čepici mít bordel. Tak. Ostatní. Vaše skupina ale dneska strašně zlobila, takže dostanete prostě všichni tohle. Ostatní dostanou lepší oběd. Cože, ale to není fér, já vím. Ostatní dostanou sladký oběd. Tady dostanou tady salátek. Berte jako, že je to sladký salát, prosím. Pak na tom jahůdku, sakry, že jsem to vyštěl. Salátek a jahůdku. To bude pro vás. A pro tebe mám dávat tady zvláštní obědy, takový s bílkovinama, aby, jakože se totiž zlomila nohu, tak, že tak. Taky tam dám taky nějakou sladkost, jo? Děkuji moc. A já chci ještě, no tady už, taky dostaneš toto. Ne, ale to nemůže být oběd. Tak třeba toto, takhle. Dobře? Miluju tata. Jo, to je výborný, a tohle bylo to bylo husté. Obídek. Kecam, to je úplně hnus. Já nechci tenhle oběd. Já taky ne, já
Ne, taky ne. O něco s ním. Co říkáte na náš obídek? Jo, bude hnus! Jdeme spinkat. Vy můžete spinkat míň. Ale za to, že jste tak dlouho, tak bude to stále stejně dlouho jako ty mladší. No i když radši kratší. Běžte ještě do koupelny. Ale tady nemám pyzámko. To nepotřebuješ. Oni nám tady pyžamka dají. Jo, já bych tady ráda ještě trošku rozprostřela. Tady budou, je to po týmech, takže jeden tým má takový spíš modernější postele. Ten mladší tým bude mít ty modernější postele, pardon, ale tady rychle dám. Kolik toho je? Vůbec, počkat. 1, 2, 3, 4, 5. Prostě takto. 3 giga. Tak takhle. A tady budou ty 3. A fakt se omlouvám, ještě tady rychlovkou dám spacáky. Jeden tým a druhý tým. Kdyby prostě někdo chtěl, že jo. Pojďte. Fuj, já jsem na záchodě. Jakože o všechno, prostě o školku později. Jde se domů. Ok, tak. Ahoj. Ahoj. Po mně si přijde maminka. Už tady je. Jakože tady je. Jakože ona se pro ní chodí trošku dřív. Tak co? Jaký byl první den školky? Čau, já musím jít. Uprděný oběd. Zatraceně. Lidi, možná tady slyšíte nějakou hudbu, ale já tady se prostě pouštím. Nevím proč. Jo, měla bych asi jít do domu. Už. Protože vždycky končím, jakože spí, ale jsem si tak líp zvyklá. Je to pro mě tak lepší. Já to dám pryč. Vyjde, to není. Rychle. Kde táta? Tatánku. Taťko. A tady je táta. Šup do postele. No, já už jsem unavený z dnešní práce. A ty mazej. No jo, neříkej mi láskavě mazej, mazatko. Jde, to není tvoje pyžámko. Sladičko, tak jaké to bylo ve školce? Hezké, ale mě to tam tož nebolelo. A proč se nezavolala? Ti budu číst, jo? Tak. Berte jakože, jo, pohádková knížka vlastně, teďka nevařící. Takže. Bylo jednou jedno království. A jaké? Zkoušej spinkat. A to království bylo velmi, ale velmi obrostlé růžemi. No a jenže se narodila nějaké dítě. No a to je konec, protože už spíš a zbytek jsem si nemohla vymyslet. Dobrou. Jde. Takže lidi, pokud se vám video líbilo, tak můžete dát odběr, like, komentář. Velmi mě to podpoří. Vy si možná myslíte, že like, odběr, komentář je jako nic, ale já jsem teprve začátečník a to vzhlédnutí letí lidi. To je fakt jsem ráda, že mě takhle podporujete a prostě mám ráda vaši podporu, takže čus bus, autobus, nazdárek. Teď.